Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalších Hvězdných rad. Nyní se zaměříme na období, které je před námi, a to je 25. listopadu až 8. prosince. A v pondělí toho 25. listopadu bude Luna ve znamení Štíra, ve své ubývající fázi. Štír je znamení vodní, velmi citlivé, intuitivní, ale i bojovné, takže tyto nálady a tyto energie mohou působit i na nás. A v úterý je Luna také ve znamení Štíra a je novoluní a je to v 16.06. Takže především Štíři a ti, co vědí, že mají ascendent ve Štíru nebo další důležité planety v tomto znamení, tak by si měli udělat rituál. Doporučuje se bílá svíčka, nějaká třeba nádoba s vodou, květiny, posadit se a vlastně zaměřit se na věci, kterých se chceme v životě zbavit. To, co různé nešvary, něco, co nás v životě zdržuje, a můžou to být i nějací negativní lidé, kteří nás obírají o naší energii, tak i o to jde, abychom dokázali zpřetrhat pouta i s minulostí, takže můžeme udělat takovýto rituál a je to vlastně, když něco odložíme, tak něco nového můžeme přijmout. Takže novoluní je vždycky taky vlastně nový začátek. A v to úterý vstupuje vlastně Venuše, planeta lásky, do znamení Kozoroha. Takže ty vztahy se budou tak jako dávat do pořádku, budou takový zodpovědnější, vážnější, méně flirtování a více opravdovosti. V pondělí je vlastně taková trošku negativní energie, kterou přináší symbol chobotnice. Měli bychom být tak opatrní na všechno, co děláme, říkáme, a nic důležitého neplánovat, neřešit, spíš se tak usebrat před tím novoluním. O novoluní máme dva symboly, a to je labuť a další je lampa, a to je vlastně příchod světla, dobrých věcí, zdraví a vlastně pozitivních věcí do našeho života. Doporučuje se taky očista duchovní i fyzická. A z těch barev bychom mohli doporučit třeba světle modrou, zelenou, z kamenů chalcedon nebo obsidián, vločkový, a zvůní třeba aut a nebo vanilku. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Ve středu bude krásný symbol roh hojnosti. To jsou nové vize, nové začátky a dohromady s tím symbolem střelce se nám bude opravdu dařit. Necháme se inspirovat to, co nám přinese vlastně to naše okolí, co přijde ze zhora jako inspirace, různé informace. Ve čtvrtek je takovým symbolem puma a to je naopak prostě negace. Jsme opatrní, raději nic neděláme, jestli to jde teda, vyhneme se nějakým důležitým rozhodnutím a tak dále. Takovým aspektem zajímavým je Merkur v trigonu na Neptuna a to jsou takové zvláštní mlhavé informace. Buďme opatrní, bdělí. A potom taky vlastně Venuše v trigonu na Urana, takže to je zase takové možné změny v našem vlastně partnerském životě v oblasti lásky. Pro tyto dny lze doporučit modrou barvu, zelenou a vlastně z těch kamenů bych doporučila třeba chryzopras a nebo modrý akvamarín, zvůní jasmín a nebo levanduly. Živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Je před námi závěr pracovního týdne a to je pátek 29. listopadu. Následuje sobota 30. listopadu a je konec tohoto měsíce. Takže energie je zemní, klidná, protože je ve znamení Kozoroha. A Luna přibývá ve znamení Kozoroha a my vlastně dáváme věci do pořádku. Jsme takový více usebraní, možná, že nám více záleží na materiální oblasti,
kontrolujeme svoje finance, různé odvody, prostě to, co máme zaplatit, dáváme do pořádku vlastně to, co je kolem nás, tu materii. V době, kdy je Luna ve znamení Kozoroha, tak je citlivější náš pohybový aparát. Starší ročníky, anebo ty, co se hodně pohybují, sportují, to tělo zatěžkávají, tak můžou pociťovat bolest v oblasti kolen, páteře, celého vlastně pohybového aparátu. A v tuto dobu se nedoporučují teda operace v těchto oblastech. V pátek je krásným symbolem strom života, kdy vlastně na sobě můžeme pracovat, jako řekli bychom, že nebe je otevřené a my přijímáme ze zhora čisté informace. V sobotu je to jednorožec, což je nádherný symbol. Vlastně naše tělo, intuice nám říká, co to tělo potřebuje, jak se máme léčit, jak se máme harmonizovat a vyladit. Takovým zajímavým vlastně aspektem planet je Merkur v sextilu na Saturna a to je to, že dáváme do pořádku věci. Ono to docela souvisí s tím znamením Kozoroha, takže bychom měli v pátek a v sobotu vlastně dávat věci do řádu, dělat pořádek v sobě i ve svém okolí. A můžu doporučit barvy, jako je třeba růžová, béžová a z těch kamenů krásný růžový kunzit nebo obsidián, zvůní vetívr nebo ambru a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Milí diváci, před námi je vánoční období a proto se vám dovoluju nabídnout taky něco z věcí, které vytvářím pro vás. A jsou to amulety. Tento amulet je na rovnováhu v partnerských vztazích. Je tam sluneční, yangová energie, lunární, jinová ženská energie, caduceus. Rovnováha je tam srdíčko a merkurová hlava, andělská křídla a to znamená, že máme mít rovnováhu rozumu i citu. Vidíte překrásný kámen, který se jmenuje melounový turmalín. Tento náramek lze doporučit všem znamením obecně, protože lásku a rovnováhu potřebujeme ve svém životě všichni. Dalším zajímavým náramkem je náramek s amuletem strom života, o kterém často hovořím. A to je náramek, který přináší s tímto amuletem vlastně regeneraci, růst, hojnost. Potřebujeme ty pevné kořeny v zemi a máme růst vzhůru k nebi, takže rovnováha nebe a země. K tomu jsem vybrala taky krásný kámen, který se jmenuje amazonit a je tam právě hnědá barva, která evokuje zemi a modrá barva, která evokuje nebe. Tento náramek je taky univerzální, lze doporučit všem znamením. Náramek s amuletem květ života a s vzácným raritním kamenem kakoxenitem. Chce také doporučit pro všechna znamení. Na mém shopu www.diva-shop.cz najdete velkou nabídku různých amuletů pro ženy i muže z různých kultur, období a z různých kamenů. Na mém e-shopu najdete i spoustu krásných náhrdelníků s různými kameny a přívěšky ze stříbra, takže se můžete podívat. Dále vám můžu nabídnout, milí diváci, vypracování osobního nativního horoskopu, což je text na 20 stránek, tady v tom provedení, který obsahuje osobní horoskop, numerologický rozbor a také karmický horoskop. Je to jednak pěkný dárek pro někoho, ale i pěkný dárek pro člověka, který se zajímá o sebe, o svůj život, o svůj osud, co se má v životě naučit, poznat, kam se posunout. Milí diváci, před námi prosinec, měsíc prosinec, poslední měsíc tohoto roku a začíná v neděli 1.12. Luna bude ve znamení vzdušného vodnáře ve své přibývající fázi. A to i v pondělí 2.12. a v úterý 3.12. V době, kdy je Luna
ve znamení vodnáře, tak máme rádi společnost, rádi se bavíme, jsme takový přátelští, otevření a chceme prostě mít zážitky, rádi vlastně máme, jsme akčnější taky, protože ta energie je tak vzdušná, taková pohyblivá, tak se doporučují i různé relaxační techniky, masáže a tak dále, samozřejmě sport a procházky a tak dále. V neděli je takovým krásným symbolem ibis a to je den vhodný velice pro léčení a nejen těla, ale i naší duše pro různé terapie. V pondělí je symbolem kohout a to je silná, nebo také žezlo, a to je silná yangová energie, která vlastně musíme dávat pozor na všechno, co děláme, říkáme, jestli nejsme příliš aktivní, soupeřiví, soutěživí, takže mohli bychom zbytečně přinést nějaké problémy do svého života. V úterý je krásným symbolem Fénix a to je zase den přeměny, duchovní očisty, takové naladění na změny, které jsou v životě před námi. A z barevného spektra bych doporučila béžovou a nebo modrou, z kamenů jaspis a nebo krásný tyrkys. A z vůní, omamnou vůni mošusu a nebo sklidňující vůni meduňky. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A jsou před námi dva dny, kdy bude luna ve vodním citlivém znamení ryb. Je to středa 4. prosince a čtvrtek 5. prosince. Je to přibývající fáze luny a v těchto dnech můžeme být zvláště hodně citliví, empatičtí, chceme pomáhat druhým, ale s tou pomocí to nikdy moc raději nepřehánějte, protože pak můžeme jít sami proti sobě. Člověk sám musí být vlastně v harmonii, v souladu sám se sebou, s božstvím a pak může pomáhat druhým lidem. Tak a vlastně v těchto dnech bychom měli být opatrní na oblast nohou, chodidel, nártů, vlastně kotníků a neměli bychom vlastně v tyto dny jít na nějaké zásahy, chirurgické operace právě v těchto oblastech. Ve středu je negativní symbol netopír. A měli bychom být takový víc v sobě, usebraní ve středu všeho a neměli bychom se do ničeho pouštět, do žádných nových věcí, spíše věci dokončovat. Ani nedělat nějaké velké plány, protože nám nemusí vyjít. A ve čtvrtek už je krásný symbol a to je fontána. A to je energie na změny, transformaci, právě že plánování. Pracujeme na sobě, na stazích s ostatními lidmi. V těchto dnech lze doporučit modrou a bílou barvu. Z kamenů krásný girasol anebo amazony. Zvůní růžej a tonku a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Před námi je závěr 1. prosincového týdne a to je pátek 6. 12., sobota 7. 12. a neděle 8. 12. Energie těchto dnů bude ohnivá, protože luna prochází, transituje vlastně znamením berana ve své přibývající fázi. Co to pro nás znamená? Příliv energie, aktivita, zase soutěživost. A musíme být opatrní, čemu vlastně dáváme přednost ve svém životě, abychom se příliš neunavili nějakou aktivitou, nějakou prací, nějakou vlastně něčím, na co se soustředíme. Opatrní bychom měli být v oblasti tělesné na hlavu a všechny smyslové orgány. Určitě se vyhnout operacím, nebo měli bychom vlastně se vyhnout i zubaři v době, kdy je luna ve znamení berana. Někteří z nás můžou trpět, zvláště berani, na různé migrény, bolesti hlavy a tak dále. A v pátek je krásným symbolem koruna a to se doporučuje půst, očistu, mentální, duševní i fyzickou. A v sobotu je to srdce a to je vlastně období, kdybychom se měli otevírat, měli bychom druhé obdarovávat a to nejsou jenom dárky, ale je to taky náš čas, naše pozornost,
A takže vlastně z toho našeho srdce má plynout ta energie, která je rozdávající v úkol. A v neděli je symbolem kolo a to je pohyb, změna. A měli bychom sbírat informace, udělat si čas na to, co nás zajímá, baví. A můžeme i studovat, číst a vzdělávat se v těch oblastech, které nás přitahují. A lze doporučit barvu třeba oranžovou nebo na sklidnění, takovou zelenkavou, z kamenů určitě akvamarín, malachit, almandín a z těch vůní bych vybrala citrusové vůně nebo mátu. Živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovina. Vážení a milí diváci, já vám děkuju za pozornost, budu se těšit příště na shledanou a přeji vám, ať se vám v tom předvánočním období daří, ať všechno zvládáte, ať jste klidní, spokojení a budu se těšit příště na shledanou.